Zdravíme diváky televize Film Pro a chtěli bychom vás touto formou pozvat na naši módní přehlídku, kterou připravujeme 12. dubna o 20 hodin. Uskuteční se v muziklubu Střelnice Klatovy. A co tam uvidíte, tak na to se zeptáme našich malých modelek. Uvidíte novou kolekci plavek na léto 2019, velikostí S až XL, módní oblečení na letní dny, kabelky a jarní bundičky, šaty, džíny, tuniky, noční košilky a pyžama a luxusní italské spodní prádlo. A nebude chybět pánská móda. A móda pro školáky! Káva, pivo, limonáda a víno. Zatančí nám taneční studio Krok. To vše je na módní přehlídce, kde uvidíte také luxusní modelky a mezi nimi druhou vícemis Pretty Woman ČR 2017 Terezu Bendovou. Kosmetiku Mary Kay a přípravky Eurona. 12. dubna od 20 hodin Music Club Střelnice Klatovy. Těšíme se na vás.